Kralupští rybáři se připojují k celostátní petici za zařazení kormoránů velkých mezi lovné ptáky. Důvodem jsou ohromné škody na společenstvech ryb, které hejna kormoránů způsobují na všech vodách v Čechách. Díky těmto rybožravým ptákům začalo ubývat i některých ohrožených druhů ryb, jako pstruh obecný nebo lipan podhorní. Vliv kormoránů na populace ryb volných vod byl prokázán ichtyologickým průzkumem u nás i v zahraničí. Rybáři považují za nejúčinnější způsob ochrany ryb před kormorány jejich přímý lov v mimohnízdním období. Kormorán způsobuje škody, že zkrátka je to lovec. Ten neloví jenom ze břehu nebo toho, ale dokáže zahnat ryby do mělčiny, kde potom celý to hejno nebo to, co tam to zdevastujou. Ta spotřeba toho kormorána je zhruba těch 65 deka denně, plus teda další, který pomládí a který už nespotřebuje. Neloví jenom v krajích, ale loví i pod vodou, je to výborný plavec, všechno. Tudíž ty škody jsou obrovský. V loni tady na našem povodí se v průměru pohybovalo mezi Dolanským jezem a Vraňanským jezem zhruba tak kolem těch 350 až 400 kormoránů, který byli v těch dvou, třech hejnech a pohybovali se jednak na Borovině, jednak na pod Dolanským mostem, Mířejovicí. Pro nás jsou to obrovské ztráty, protože my musíme zarybňovat i bílou rybou, kdy před, já nevím, 10 lety nebo ještě před 5 lety a my jsme se daleko nevraceli, tady bylo tolik bílý ryby, že nám každý záviděl. Dneska už zkrátka, bohužel. K petici se mohou přihlásit kralupští rybáři nejpozději do 30. března 2007. Poté se Rada Českého rybářského svazu obrátí se svou žádostí na Evropský parlament. 4. února začínají rybářské brigády. Každý rybář musí odpracovat 10 hodin za rok. Brigády budou probíhat každý víkend až do konce dubna. Nejdříve budou rybáři prořezávat náletové dřeviny a čistit břehy podél Vltavy. Později se pustí do čištění dalších míst kolem vodních ploch. 21. dubna začne jarní zarybňování revírů. Ožije rybník v Zeměchách, Vojkovice, Dušníky, Oholice a ryby půjdou i do řeky. Lokality s nově vysazenými rybami budou zavřeny na 3 dny mimo Zeměch. Ty budou uzavřeny od 21. dubna až do 19. května. Na 28. dubna plánují kralupští rybáři závody dospělých na rybníku v Zeměchách a na 18. května dětské rybářské závody.